Zdravím vás a vítejte u krátkého představení skvělé příležitosti se společností Shogun. Na začátek jen velmi krátké představení. Moje jméno je Jan Jílek a se síťovým marketingem mám již více než 20 let zkušeností. Se svojí partnerkou Martinou jsme se zapojili do skvělého projektu, o kterém bude tato celá prezentace. Za svoji dlouholetou praxi vím, že každý, kdo někdy něco prodával, má 3 velká přání. To první je mít vynikající produkt. Naprosto konkurenceschopný, s vysokou kvalitou a tím nejlepším možným poměrem cena-výkon. Ten druhé přání je mít skvělou cenu, naprosto bezkonkurenční, která válcuje konkurenci a hlavně dělá radost zákazníkovi. No a třetí přání je jednoduché. Pokud při prodeji něčemu věnuji svůj čas, tak chci být velmi dobře ohodnocen a chci si za co nejkratší možnou dobu vydělat co nejvíce peněz. Když to všechno dáme dohromady, tak je z toho prostě čirá radost z prodeje. Spolupráce se společností Shogun mě opravdu, jak se říká, zvedla se židle. Proč? Protože plní všechna 3 přání. Společnost je na trhu více než 10 let a je přímým výrobcem více než 2000 produktů. Díky systému přímého prodeje společnost významně roste a všem, kdo se zapojí do prodeje a distribuce, nabízí štědrý a transparentní plán odměn. V Itálii si velmi potrpí na kvalitu a dohled i kontrola nad výrobou je v Itálii velmi přísná. Shogun má snad všechny dostupné top certifikáty, které může mít. Tajemstvím úspěchu Shogunu je top kvalita a skvělá cena. Takovou naší vlajkovou lodí je naše parfémová řada pod značkou Olfazeta. Máme partnerství se společností Fragboard, která je předním dodavatelem těch nejkvalitnějších parfémových esencí. Nenajdete u nás žádné fejky nebo laciné napodobeniny. Ano, naše parfémy jsou inspirovány známými světovými značkami, ale je to vždy náš unikátní a vlastní produkt. To, co je u nás naprosto odlišné, je to, že naše parfémy mají 30% obsah vonných esencí, takzvaný extrakt de parfum. A to jim dává punc výjimečnosti a hlavně opravdu, ale opravdu velmi, velmi dlouho voní. Standardně ve značkových parfumeriích nakoupíte 50 ml eau de parfum za cenu v řádu jednotek tisíců korun s obsahem 10 až 14% vonných esencí. U Shogunu získáte 100 ml produkt s násobným množstvím vonných esencí za cenu, která zdaleka nepřesahuje 1000 korun. A to je obří rozdíl. Kvalita za super cenu. Parfémy jsou ale jenom začátkem naší produktové řady. V nabídce máme vysoce kvalitní skupiny kosmetiky, například řadu s oslím mlékem nebo šnečím mucinem. Také luxusní řadu pro Peptilux pro ty, kdo chtějí své pleti věnovat maximální možnou péči. Do řady Peptilux spadá také produkt s šokovým efektem, kterému my u nás v zákulisí říkáme vyrovnávač vlnitého plechu. Tento krém vám do pár minut po aplikaci vzhledově i hned ubere 10 let života. A je to v skutku velmi oblíbený produkt. Máme také celou řadu kvalitní dekorativní kosmetiky, prostředků pro péči o tělo, účinné prostředky proti celulitidě, kolagen v té nejvyšší kvalitě, doplňky stravy i nápoje aloe vera. Nově také máme pod značkou Supplefit naše unikátní gelové doplňky stravy. A najdete u nás také kompletní řadu péče o domácnost, vonné difuzéry, bytové parfémy a co byste možná nečekali, tak také skvělé italské pochutiny. O všech našich produktech, způsobech jejich použití, včetně zákaznických zkušeností, se vše můžete dozvědět i v naší facebookové skupině, kde denně najdete nové informace od našich distributorů i uživatelů. Co je opravdu krásné na spolupráci s Shogunem? Zní to možná divně, ale je to prodej jejich produktů. Je to zábava a radost nabízet žádané produkty v nejvyšší kvalitě, které mají díky systému přímého prodeje naprosto skvělé ceny. Spokojení zákazníci se vracejí znovu a znovu a to je na tom velmi působivé.
Pojďme se nyní krátce povědět o tom, jaké jsou možnosti spolupráce s firmou Shogun. S Shogunem můžete být běžný zákazník a nakupovat v e-shopu za zákaznické ceny. Můžete se ale také stát partnerem a získat okamžitě nákupní slevu 30 až 50%. Stát se partnerem obnáší zakoupení vzorkové sady parfému za cenu jedněch lepších bod. Logicky, pokud něco chcete nabízet, tak potřebujete prodejní vzorek pro posouzení kvality produktu. Jako partner můžete také získat následnou zpětnou slevu podle kariérního plánu a navíc možnost vybudovat si i vlastní organizaci a pobírat provize z celého týmu. Pro vyplacení provizí není nutné mít hned živnostenský list. Nemáme ani žádné autoshipy nebo povinné objednávky a okamžitá sleva není závislá na výši objednávky. Pro zachování nákupní slevy je nutné splnit úplné minimum, a to 200 bodů za 6 měsíců, tedy asi průměrně 1000 Kč za měsíc. To běžně utratí rodina nebo i single jenom za péči o tělo a domácnost. Pro výplatu provizí z týmu je potom nutná osobní aktivita v objemu 80 bodů za měsíc. A pro vaši představu, jeden bod je 1 euro bez DPH. Takto vypadá náš kariérní plán, který je rozdělen do 3 sekcí. Ta první je Starter Club, což je pozice pro přivýdělek, třeba při zaměstnání, při mateřské nebo jiném podnikání. Také může být skvělé pro uvozovkách mladé důchodce. Stone Club, to je potom už práce na plný úvazek. A President Club, to už jsou příčky nejvyšší v rámci podnikání. Možnost příjmu je prakticky neomezená. U jednotlivých pozic vidíte i průměrné měsíční příjmy a u názvu pozic také objemové body, kterých je třeba dosáhnout. To, že je příležitost s Shogunem opravdu zajímavá, svědčí i tito 4 lidé, kteří se dostali do síně slávy GoPro, protože dokáží vydělávat více než $1 milion za rok. Slyšíte dobře, $1 milion za rok. Vlevo nahoře vidíte nejúspěšnějšího lídra Sandra Kazata. V jehož týmu jsme a díky tomu můžeme využívat i jeho skvělé know-how. Pokud vám to celé dosud dává smysl, myslím tím italská firma, top kvalita, nově se otvírající trh, široká nabídka rychloobrátkových produktů a chcete být součástí týmu, který má zkušenosti, o které se s vámi podělí, tak je rozhodnutí, co dál, jen ve vašich rukou. Nyní máte 3 možnosti. Za A neudělat vůbec nic. Všechno zůstane tak, jak je a váš život poběží úplně stejně. Za B můžete se stát běžným zákazníkem, užívat si kvalitu italských produktů za velmi příjemné ceny a být spokojeným uživatelem. A nebo za C udělat ten krok, vzít to do svých rukou, změnit váš život k lepšímu a budovat si svoji finanční nezávislost. Proč ten krok udělat? To je jednoduché. Máme skvělé časování. Vstupujeme na trh. Máme historii více než 10 let, takže žádný startup, který včera se vylíhl z vajíčka. Máme rychloobrátkové a žádané produkty, které se opakovaně nakupují. Máme top kvalitu a produktovou šíři. Každý si může vybrat. Máme fantastické ceny i skvělé marže pro každého distributora. Máme propracovaný systém vzdělávání a navíc úžasnou a aktivní komunitu. Jakmile si sami vyzkoušíte produkty Shogun, tak vám do sebe všechno začne zapadat. Pokud se rozhodnete rozšířit náš tým a stát se partnerem, tak zde je vše, co získáte. Především vám ale otevřeme knihu, kde je popsáno naše know-how. I pokud jste ještě nikdy nic neprodali nebo neprodávali, tak vás to naučíme. Podnikání s námi znamená podnikání, kde váš vstupní kapitál získáte snadno zpět do 1 měsíce a ještě můžete být velmi pěkném zisku. A kolik musíte investovat? Jak už jsem říkal, je to cena jednoho páru slušných bot. Viděli jste, co vše je s Shogunem možné. Co kdybyste do roka vydělávali třeba 100 000 měsíčně? Je to pro vás zajímavé? I kdyby to byla polovina, tedy 50 000 měsíčně, je to pro vás zajímavé?
No a nakonec třeba jenom 10 000 měsíčně. Pro někoho, kdo to spíš bere jako zábavu nebo jako drobný přivýdělek. Hodilo by se vám to? Chápu, že mnoho z vás se nyní cítí nějak takto. Mám na to čas, zvládnu to, už jsem to zkoušel nebo zkoušela a nefungovalo to. Berte to v klidu. Tato prezentace vám jen ukazuje skvělou příležitost a dává vám volbu, kterou můžete vzít nebo nechat být. Pokud vám to dává smysl, můžete to vyzkoušet a potom uvidíte, co dál. Riziko je prakticky nulové. Někdy stačí opravdu málo, jenom ta pověstná kapka, jenom ta drobná esence, aby se váš život výrazně změnil a stal se 5hvězdičkovým. S námi si můžete vytvořit ziskové podnikání do 30 dnů. Pokud chcete, tak vás to naučíme. Přátelé, děkuji za vaši pozornost. A pokud vás tato příležitost zaujala, tak kontaktujte osobu, která s vámi toto video sdílela, nebo mi napište na e-mail, který vidíte na tomto slajdu. Mějte se moc krásně.